Národní park České Švýcarsko prochází v posledních letech dramatickou proměnu. Smrkové lesy, vysázené v minulosti lidmi na většině území Národního parku, hromadně hynou. Neubránili se dlouhotrvajícímu suchu a následnému napadení líkožroutem smrkovým neboli kůrovcem. Odumřelé smrky velmi brzy napadají dřevokazné houby, larvy brouků a další organismy. Dřevo takto napadených stromů ztrácí rychle svoji pevnost a začne se lámat a rozpadat. Na většině území Národního parku necháváme odumřelé lesy svému osudu. Abychom zajistili bezpečnost návštěvníků, kontrolujeme a případně odstraňujeme nebezpečné stromy podél turistických cest. Pokud by však takový zásah znamenal významné poškození přírody, není možné ho provést. Některé cesty tak musíme bohužel dočasně uzavřít. Ačkoliv se snažíme omezit riziko pádů nebezpečných stromů na minimum, je potřeba si uvědomit, že pobyt v přírodě je vždy spojený s nějakým nebezpečím. A proto prosím, dodržujte několik základních pravidel. Sledujte webové stránky Správy Národního parku, kde se dozvíte aktuální informace. Sledujte aktuální předpověď počasí a výstrahy na nebezpečné jevy. Za silného větru, deště, sněžení nebo námrazy plánovaný výlet raději odložte. I za normálního počasí dbejte zvýšené opatrnosti. Respektujte zákaz vstupu do uzavřených míst. Respektujte pokyny zaměstnanců Národního parku v terénu. Myslete na to, že svým zodpovědným chováním chráníte bezpečnost svou i svých blízkých.